Čau lidi. Čau lidi. Vítám vás u mého dalšího videa. Já jsem Vladuk. Dnes vám ukážu, jak se jojuje. No, naučím vás základní věci, potom budeme postupovat dál, jak budete chtít. Dávejte, možná se vám to bude líbit, možná ne. No prostě. Takže, první trik. Vezmete si jojo. No, první základní věc je jojovský uzlík, jo. Máte normálně kolečko, máte kolečko a vy to kolečko takhle vezmete, takhle to chytíte, protáhnete to a máte takovejhle krásný jojovský úzel. Či si to dáte na prst. Základní jojovský hod. Nehodíte žádný takovýhle blbosti, jo. Nehodíte takhle, ale hodíte takhle. Jo. A abyste se dostali nahoru, no, to je jedna věc. Hodíte. Abyste se dostali nahoru, tak hodíte. Chytíte si šňůrku. Tady tu horní dáte dolů a škubne. No, teď se to nepovedlo a škubnete. No. A potom můžete udělat i takhle a různé věci. Tady to je takový základní. Tady to. Hop. No. Hop. Ne. Hop. Tak. Teď vás naučím ještě jeden trik z bikiny. Vlastně ve škole se tomu všichni smějou, je to hrozně legrační. Vlastně. Hodím, vemu, přetáhnu, chytím, přehodím a mám bikiny. No. Jo. Jo. No a vlastně potom jsou různý triky, já nevím. Třeba ještě můžete udělat, no tak vyzkoušíme spolu bikiny, jo. Hodíte, se nepovedlo. Ne, pardon, já se omlouvám. Akorát trošku mi blbne provázek, ale já za to nemůžu. Protože, tak, hodíte, přetáhnete, hop, hop, a máte bikiny, jasný? No, to je pro dnešek všecko. Tady to byla epizoda první. Potom uvidíte epizodu druhou. To myslím, že bude houpačka a to bude možná předposlední epizoda. Tak se mějte a doufám, že dáte odběry. Hlavně nezapomeňte na Radima Ešlera, to je můj bratranec, ten taky točí videa, tak mu tam taky dejte like. Normálně napíšete Radim Ešler. Jo, chtěl bych vzkázat, že kdo se dívá na Minecraft a na takové hry Counter-Strike, tak je fakt borec, protože to jsou fakt jedinečné hry a dohraje třeba Šejka, taky stačí. Tak ještě poslední věc, co dáme, jakože ukončení naší verze, dáme si bikiny. Tak se mějte lidi a video budu natáčet, kdy? Dneska je úterý. Video bych mohl natočit ve čtvrtek a můžete počítat s tím, že po Vánocích budu mít nový tablet, takže to bude úplně jiná grafika, budete tam mít rychlejš a bude to prostě lepší, bude to tam líp natočený. Dostal jsem tablet, normálně Lenovo, pěkný, tak jo, mějte, čau, zdraví, Vladuk Paduk.